Čau, tak jsem zase tady. A pro velký úspěch si dneska uděláme líčení opět s Huda Beauty Empowered paletkou, aby jsme vyzkoušeli další stíny. Já bych dneska hrozně moc chtěla vyzkoušet tady tu tmavoš, takovou šedostříbrnou. Možná do toho pak předmíchat tady tu. No a vyzkoušet tady tu třpitkatou, kterou jsme ani nesvočili. No prostě úplně jiný barvy, než jsme zkoušeli včera. Já teda, než se do toho pustíme, tak dneska si vemu teda Huda Beauty make-up. Za prvý teda spoustě lidem vadí, jak voní, ale já tu jeho vůni miluju. Takže i proto. A už jsem ho dlouho nepoužila. Já jsem se tady tak jako pěkně schovala za to zrcátko, abyste na mě neviděli. Ten make-up je teda velmi krycí, je to ta původní receptura, není to ten hydrating a mám ho v odstínu Toasted Coconut. High Coverage Foundation. A musí se s ním teda opravdu jako opatrně, protože aby jako nezalejzal do vrásek, což samozřejmě v mém věku stejně jako zaleze, jo, ale čím menší vrstva, tím lepší, no. Jako jedno se tomuhle make-upu musí nechat. Podívejte se na to krytí. To jako takhle vždycky na straně to hodně jako vtlačí do těch porů. Tenhle make-up fakt jako pokud máte nějakou nedokonalost, jako já třeba tady mám tu rozáceu, tak to teda krásně zneutralizuje. Celkově jakoby já mám ty tvářičky takový jako slabikáře. Tváře jako slabikáře. La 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 la. No. To bychom měli. Trošku to tady takhle stáhnu do krku. Tak. Tak, to bychom měli Hudu make-up. Vemu si tady tu Natasha Denona. Tohletou. A tu. Tady si takhle jenom nahoru dám a tahám to nahoru, jo. Trošku kolem čela. A ze strany takhle nos. Malinko. Tak. To bychom měli. Vemu si trošku i toho rozjasňovače. A malinko si ho takhle dám tady. Taky z té Nataši, z té paletky. Tak.
No a teď si teda vezmeme tu paletku. Tak, fluffy štětec. A šáhnu teda tady do tý. Jmenuje se Big Dreams. Tak to je pěkná, ale ona je taková šedofialová. Hele. To je co? Ona vypadá jako v té paletce prostě taková sivá, jako taková holubí šedá, jo. Ale když ji dáte na oko, tak ona je prostě do fialová. To je krása. No a teď bych si vzala tady tu jakoby tmavší, tu jmenuje se Winner. Vemu si jiný štětec. No a to je taková jakoby tmavší verze týhletý. Hele. Se s těma tmavýma barvama jako snažím trošku pohrát, aby to jako nebylo flekatý. Trošku takhle vytáhnu nahoru. No já totiž jako fakt každý oko mám jiný, ne? Takže vždycky mám pocit, že jedno mám jako jinak namalovaný než to druhý. Tak, teď si vemu tu světlou. Dám ji pod oko. Teď si vemu tu tmavší. A dám ji tady takhle do kraje. No, já myslím, že dobrý. Vemu si ještě jednou ten fluffy a takhle to všecko rozblendím do sebe. Wow. Doufám, že nevypadám, jako když jsem dostala pěstí. Tak. Tak jako hustý. Tak to je tato Bold Movies. Tu jsme si totiž minule nesvočovali. No, jak je to možný? Podívejte se na to. To jsem do ní malinko ťupla jenom. Wow, šikrista.
Ale já úplně nevím, jako, jestli se mi zrovna hodí k tomto malým očím. Asi ne. Co já tam dám? Tuhle? Ne, já tam dám tuhle. Courageous. Tutu. Co myslíte? Ta je teda hustá, jako. To bude dneska fakt jako, to bude hodně tmavý make-up dneska. Takovej večerní. Přitom já jdu do divadla až zítra. No. Ale dneska jdu jenom se synem k doktorce vyplnit papír, že je způsobilý začít autoškolu. No jako je to strašný, no. Prostě. Bude mu 18, jako. Hrozně to letí. Hrozně to letí. Ještě jsem chtěla tady ten placatej štětec. Takový fluffy. Fluffy placatej štětec. No, takže někdy leden, únor by začal, oni to mají nějak jako, že ve škole jim umožňujou to dělat, že uvolní z vyučování. Já nevím, co mám dát do toho vnitřního koutku. Hele, a víte, co já tam dám, ten Bold Movies? No to tam prostě dám. A co jakože? Ty jo, to vypadá dobře. Já jsem si myslela, že to k tý fialový nepůjde. Ale on se člověk prostě jako nesmí bát, jo. Protože kdo se bojí, co? Nesmí do lesa. A kdo se bojí? Nemůže se nalíčit. Hele. Du-du-du-du. To je ale krása. A to takhle malinko jako protáhnu ty fialový. Tyjo, to je boží. Hele, ale já bych si to chtěla dát takhle. Do toho vnitřního koutku. A se tím toho tvářím jak dement. Tak a teď si vemu ještě tady tu tmavou. A ještě tady takhle zvýrazním tu fialovou. Hele, doufám, že mi zase nenapíšete, že to mám jako nepovedený, jo. Že to mám zmatlaný. Já prostě jako se v podstatě každý den jako učím, že jo. Tím, že se maluju barvama, který jsem třeba dřív předtím nepoužila, nebo jsem se bála je použít, nebo nakombinovat. Tak co?
No, mně se to moc líbí. Mm. Ježiš, mně se to líbí. Tak a ještě bych zkusila dát něco takhle jako ze spoda. Ještě bych to takhle jako zvýrazním tady tu spodní linku. No. Tak a teďka bych to začistila korektorem. Ježiš, já jsem si vzala ten bílej, tu jedničku. No dobře. To jsem si to teda... No. Co? Není to moc světlý. No už to mám jak křídu zase. To je prostě takový hnus, jako... No. A to zkusím ještě přetáhnout tou tmavší. Ach jo. Proč? No, já myslím, že hned je to lepší. Hned je to lepší. Nemám tam prostě bílou vomítku zalezlou do vrásek. Tak, doupravím tohle. No. Tak, teď si vemu setting spray. Jo, mimochodem do divadla jdu na zítra na Adélu Gondíkovou s manželem, jo? S Jiřím Langmajerem. A zapomněla jsem, jak se to jmenuje, ale to je úplně jedno. Sluce těším. Dobrý. Ty dva spolu, to je prostě pecka. No a vemu si teda dneska tuhle tu Petra Nude řasenku hnědou. Není špatná. Jako... A je mi líto, abych ji jako vyhodila, protože tohle je jedna z těch lepších, jo. Drogerkových řasenek. Dělá teda perfektní řasy, i když jako s tím kartáčkem je to trošku, no on prostě jak je z jedné strany malej a z jedné strany velký, tak se vždycky bojím, že se píchnu do oka. A co se týče spodních řas, tak tam se musí fakt opatrně, protože jinak to máte pod okem. Jo, jako pokud se pudrujete pod očima, tak asi se vám to jako nemožná nestane, ale stejně se tam člověk prostě potí, že jo. No já jsem, já koukám na jednu britskou youtuberku, je to afroameričanka, žije v Londýně a její 53, jo. A tuhle jakoby jsem objevila její video, jak si líčit v tomhle věku pod očima, aby tam prostě člověk neměl takový ty, já tomu říkám vomítka, no, prostě popraskanou vomítku zalezlou do každý vrásky, kterou to, protože to se prostě už v našem věku děje, jako s tím prostě nic nenaděláte. No a
samozřejmě, když si 20-letá youtuberka zapudruje prostě beauty blenderem pod očima, tak to má úplně, jak říkají, flawless, prostě absolutně bez chybičky. Zatímco samozřejmě, když jako ve 53 nebo u mě ve 47 jako zapudrujete pod očima, tak, tak prostě jako to není možné, aby to nezalezlo do těch vrásek. No a v podstatě potvrdila moji, moji verzi, že v tomhle věku už se prostě pod očima nepudrujeme. Já vím, že jsou různý videa, kde se líčejí 70-letý, 80-letý, 90-letý ženy a profík je líčí a zapudrují jim komplet celý v obličej a vypadá to dobře, ale nesmíte zapomenout, že to je prostě pro účely fotografií, pro účely filmu a že ta ženská, kdyby prostě šla s tím do supermarketu, tak vypadá jak smrtka, protože prostě a navíc je nasvícená příšerným způsobem, jo. Takže prostě na denním světle by to rozhodně nevypadalo přirozeně. Takže ano, já jsem strašně ráda. Vidíte, jak pod těma očima to mám dobrý prostě, ale to, to totiž, já jsem, jo, mimochodem, byla jsem v Rossmanu a zkoušela jsem tam teda českou verzi té dvojky z Německa. A je to úplně stejná vomítka jako ta jednička. Takže opravdu dvojí kvalita. A já hned, jak se vypravím do Německa, tak skočím do drogerky a koupím si dvojku, protože tohle je podle mě jeden z nejlepších korektorů, ale musíte mít prostě dvojku. Teď mi to upadlo. Musíte mít dvojku a musíte si ji koupit v Německu. No, asi tak. Jo, takže jo, pod těma očima to vypadá dobře a já jsem strašně šťastná, že jsem to konečně slyšela od nějaký ženy, která je o něco málo starší než já, že v tomhle věku už se opravdu nepudrujeme pod očima. To jako dáme hydratační. Za prvý musíte neustále hydratovat to oční okolí, musíte samozřejmě dostatečně pít. Teď jsem si omylem mázla tady. Dostatečně pít, jako vodu samozřejmě, nebo prostě nealkoholické nápoje, hydratovat a o tu pleť se starat. No. To jako... Pokud si týden nenamažete v obličej, tak samozřejmě ta pleť podle toho bude vypadat. Čo? Já jsem prostě zastáncem fakt jako různých těch hydratačních krémů, hydratačních gelů. Já jsou všichni posedlí tím hyaluronem, já jsem posedla taky. Jak se to jmenuje? Retinolem. Jak jsou všichni posedlí tím retinolem. Mě ten retinol tak strašně vysušuje kůži. Já to vůbec nenosím, jako. Vůbec to nenosím, vůbec tím nejsem spokojená. Je možný, že když to používáte půl roku, že pak nějaký vrásky malinko pomizej. Ale sorry, jako já prostě, když opravdu pravidelně použiju takovýhle gelík a konkrétně třeba tady ten krém od Ule, absolutně to stačí, jako jo. Asi nemyslím, že moje pleť vypadá staře nebo ošklivě. Samozřejmě má už povedlejší kontury, tak jako bych si to musela nechat takhle vypnout, jo, to, jo, vidíte to, jak hned vypadám mladší. Jo, ale to bych prostě musela jít na plastiku, jo. A to si myslím, že teda ještě jako ve svém věku nemám zapotřebí. No, takže to jsme se zase zamotali u hydratace očí. No, myslím si, že teďka mám kukadla jak zrcadla. Malinko to tady ještě takhle jako roztáhnu. Myslím si, že třeba tato rtěnka teda od Petry. No. Ale jo. Teda píšou, že je nude.
Ale mně přijde, že je spíš růžová teda. No. Takže to je Petra Nude Pill Talk. Studený odstín, protože mám studený oči. No. Já myslím, že je docela dobrý. Co? Co myslíte? No. A takhle to vypadá. Ještě jednou vám takhle ukážu ty očička. A to bychom měli druhý look s Huda Beauty paletkou. Musím jenom zopakovat, že je prostě božská. A jsem strašně ráda, že ji mám ve svý sbírce. No a příště bychom si mohli udělat zase nějakou... Hej, co kdybychom třeba příště zkusili? Ty krémový. Jo, tady taková ta jako worthy, taková vínová, anebo tady nahoře ta purpose, což je něco takového jako černošedohnědýho. No, to bychom mohli. Tak jo, takže děkuju, že jste mě dneska sledovali. Já se pokusím to nějak, to má 28 minut, já se pokusím to nějak sestříhat, abyste zase jako neposlouchali moje bláboly zbytečně dlouho. Ale schválně mi dejte vědět, jak se vám tohle líčení líbí. Je to samozřejmě výrazné líčení na to, že jdu jenom tak jako do města. No ale tak jako nic se neděje, já to mám ráda. Tak jo, mějte se krásně a budu se těšit na příště. Čau.